dělá vysoký napětí do toho. Střídavej. Stejnosměrnej nejde transformovat. Ale to dělá teda do... Do sítě. No. To mu rozdáváte. No, ale to jsou nejlíp zajištěný trafa v republice, nerezová vložka. Jsi zajišťoval ty, no, tak jsou nejlíp zajištění. No jsou, to jsi nikdo nevěděl, aby byly zajištěný nerezovou vložkou. To je na věky. A to je jenom kvůli tomu, že teda občas přeteče nějaký volej přes. Tak a vlastně to svedený tam do té budovy, která je nová, a tam bude odlučovač volejů novej. Takže takhle šetříte v životním prostředí, že to není kartonek. A tady vlastně jsou nový betony, jak tady byly normálně. Štěr. To ten volej zůstával v tom... Ne, taky to bylo svedení do starého trojkomorového lapu, který byl... Kolik ti za to dali? No když jsi mu šetřil, vole, ať nás to zleje. To zlejem sami. Vodáku, to vám říkal, to je lanovka jako na Petřín. Má to 200 metrů, 45 sklon, takže nějaký... Ale na to 160 metrů... Nákladní má tady hned. Nákladní je hned vedle. Tyhle. Tyhle si něco bude vidět. A to už Berta s baterkou důležitýho. Hlavně tu baterku. Ale tady to vyšlo. Tamhle.